V minulých videích jsme si vysvětlili, jak fungují genderové stereotypy ve vědě a k jakým nerovnostem vedou. Jiná věc je však vědět, jak je odstraňovat. A jak tedy můžeme změnit vědecké instituce tak, že budou fungovat férověji a že budou dělat lepší vědu? Když si představíme výzkumnou nebo vysokoškolskou instituci, je jasné, že takový komplexní přístup se neobejde bez podpory vedení. Nejprve je tedy nutné pro myšlenku genderové rovnosti získat management, a to jak ten nejvyšší, tak i střední. Jejich aktivita by měla začít tím, že se nechají zpracovat genderovou analýzu instituce. Jaké mají ženy a muži platy? Na jakých pozicích je nalézáme? Jak přijímáme nové zaměstnance? Takovéto analýzy by se měly pravidelně opakovat. Jakmile máme analýzu, můžeme se pustit do zpracování plánu prosazování genderové rovnosti do institucionální změny. Ve většině oborů dnes platí, že ženy jsou v menšině, a to jednak celkem na všech vědeckých pozicích a jednak v řízení vědy. Takže jak je do vědy můžeme dostat? Pokud se hledají lidé zvenku, je důležité, aby inzeráty na pracovní pozice byly otevřené pro ženy i pro muže. Tedy nehledáme jen laboranta, ale hledáme laboranta a laborantku, docenta a docentku. Další fází je samotné přijímací řízení. V něm se osvědčuje co nejdéle držet takzvanou genderovou anonymitu. To znamená, že materiály, podle kterých lidi vybíráme, bychom měli co nejdéle posuzovat bez toho, že víme, zda se jedná o ženu nebo muže. Zahraniční zkušenosti také ukazují, jak důležité je soustředit se na pestrost výběrových komisí. Ženy, které už ve vědě jsou, se potýkají s celou řadou překážek. Velká část vyplývá z očekávání, že o děti a domácnost se postarají především ženy. Měli bychom tedy určitě mířit na slaďování rodinného a pracovního života. Konkrétních opatření je řada. Firemní školky, možnost zkrácených úvazků, flexibilní pracovní doba nebo práce z domova. Jedná se samozřejmě o opatření, která jsou výhodná i pro muže. A měli bychom je proto nabízet i jim. Ve vědě, stejně jako v ostatních oblastech, platí, že příklady táhnou. Ke zviditelnění žen mohou přispět ocenění pro úspěšné ženy, například cena Milady Paulové. Řada žen má pochybnosti, že mohou ve vědě, především ve vedoucích pozicích, uspět. K tomu, aby ženy překonaly tyto pochybnosti a aby rozvíjely určité dovednosti, například manažerské, je důležité zavádět mentoringové programy, kariérové poradenství a podporovat síťování žen. Ještě nesmíme zapomenout na strategické dokumenty a na pravidla, kterými se řídí kariérní postup, odměňování a celkově chod instituce. Je důležité, aby byla formalizována a aby nezůstávalo jen na individuální dohodě. Například stanovit čas konání důležitých porad tak, aby se jich mohli zúčastnit i lidé, kteří pracují na částečný úvazek. Gender se pochopitelně netýká jenom lidí, ale i obsahu vědeckého poznání. Ve všech fázích výzkumu, od sběru dat přes jejich analýzu až po jejich prezentování veřejnosti, je třeba se ptát, zda nejsou nějak omezeny genderovými stereotypy, či zda technologie, které vyvíjíme, nemají jiné dopady na ženy a na muže. Klíčovou roli v tom hrají grantové agentury, které by měly zohledňovat genderovou dimenzi při vypisování programů a při hodnocení projektových žádostí. Všichni se určitě shodneme v tom, že dobrá věda by měla být nezaujatá. Stereotypy nás nutí k zaujatosti, ovlivňují naše rozhodnutí i naše myšlení. Stereotypů bychom se tedy měli zbavit, my osobně i instituce, v kterých pracujeme. Stačí zavést pár opatření, o kterých jsme tady mluvili, a věci se rozeběhnou. Není to ani příliš pracné, ani příliš drahé. A pokud přeci jen ano, je k dispozici celá řada finančních programů. Takže nemáme žádné výmluvy.